Ahoj, já jsem Kristýna a mám kavárnu Goat Angels Café na Žižkově. Oblasti pohostinství jsem pracovala velmi mnoho let. Mým velkým snem bylo otevřít si svůj vlastní podnik. Ten jsem se vlastně vydařil před tím rokem. Bohužel podnik fungoval předtím jako bar a bylo jisté, že budou zapotřebí různé změny, velké rekonstrukce. Rekonstrukce, která by byla nejvíc zapotřebí, tak je místnost barem, který vůbec nefunguje jako kavárna, nevypadá jako kavárna. S vaší podporou bych potřebovala vybrat 160 000 korun. Celou místnost bych ráda prosvětlila, udělala do dřeva, udělala vlastně vzdušnější, nové světla, nové vybavení i přístroje. Ahoj, jsem maminka Kristýny a pomáhám v kavárně. Můžete ochutnat domácí zákusky, dělám tvarohové dorty, medovník. Moc ráda bych vás pozvala na dobré kafičko, dortíček. Případně se můžete přijít podívat na různé akce, které tady pořádáme, různé koncerty, ochutnávky vín, čokolád a vernisáže. Budu se těšit.